Po důkladném zvažování jsem 21. července 1968 zavolal Brežněvovi a navrhl jsem, abychom se sešli v Košicích. Po několika dnech přišel s dost neobvyklým návrhem, aby se obě delegace, celé sovětské politbyro a celé československé předsednictvo setkali na železniční stanici v Černé nad Tisou. Na tento Brežněvův návrh jsem odpověděl, že si nejsem jist, zda bychom našli v takovém malém městě Vhodné ubytování. On namítl, že na tom nezáleží, protože přijedou vlastním vlakem. Bože můj, řekl jsem si, oni tam budou tábořit. Touto drobnou humornou epizodou přiblížil Aleksandr Dubček ve svých pamětech Naději umírá poslední, veřejnosti tehdy zcela neznámý moment při určování místa velice důležitého setkání představitelů Československa a sovětské politické reprezentace. Sověti si vymínili, aby veškerá jednání byla tajná a jakákoliv informace o jejich průběhu a závěrech byla jimi prohlášena za zradu na zájmech strany. A skutečně, o průběhu čtyřdenních debat a diskuzí plánovaných Československou stranou původně na jeden či maximálně na dva dny se československým občanům nedostalo sebe menších zpráv, což tehdy pochopitelně vyvolávalo silné napětí a nervozitu. A plodilo nejrůznější fámy a dohady. Schůzka v Černé nad tisou 29. července až 1. srpna 1968 zůstává dodnes jedním z nejdiskutovanějších témat historie tzv. Pražského jara. A to i přesto, že na začátku 90. let získala Komise vlády Československé federativní republiky pro analýzu událostí let 67 až 70 záznamy plenárních zasedání obou tam konaných předsednictv KSČ i různá další písemná svědectví. Některé klíčové okamžiky schůzky totiž zřejmě vůbec nebyly písemně dokumentovány a tak jejich obsah zůstává zahalen rouškou nezapsaných ústních dohadování. Nepochybně nejdůležitější v tomto směru byla několikahodinová schůzka Alexandra Dubčeka a Leonida Brežněva mezi čtyřma očima do poledne 1. srpna, O níž neexistuje žádný písemný pramen prvního řádu, ba Dubček se o ní ve svých pamětech dokonce ani nezmiňuje. Není přitom vyloučeno, že sovětská strana nějakým takovým svědectvím disponuje, ale ží třeba ještě někde v jejich archivu. Co předcházelo cestě československé delegace do Černé? Stahy mezi reformním vedením KSČ a zeměmi tzv. Varšavské pětky, Sovětský svaz, Bulharsko, Maďarsko, NDR a Polsko, se vyhrotili v polovině července 1968, kdy československá strana odmítla účast na schůzce vedoucích představitelů těchto zemí ve Varšavě 14. až 15. července. Následoval ultimativní tzv. varšavský dopis pěti zemí, v němž se mimo jiné hovořilo o sílící kontrarevoluci v Československu. Buď vedení KSČ najde v sobě odvahu revidovat své názory a přijme rozhodná opatření a rozdrtí reakci, Vyzývala Pětka Dubčeka a spol, nebo osud Československa bude řešit naprosto jinými prostředky a silami. K tomu se připojovalo jednoznačné ujištění, že věc obrany socialismu je naší společnou věcí. Jeden z účastníků Varšavské schůzky, tehdejší první muž bulharských komunistů Živkov, už dokonce přímo navrhl provést ozbrojený zásah v Československu. Ovšak prozradili až mnohem později dokumenty. Do Prahy v červenci 1968 Živkovův názor nedorazil. Dubčekovo vedení se ocitlo v nejsložitější situaci své dosavadní existence. Ze strany Moskvy se po něm požadovalo, aby otočilo kormidlo zpět a rezignovalo na svůj experiment, to jest zreformovat či lépe řečeno zlitštit tehdejší systém a dosáhnout symbiozy demokracie a socialismu. Dubček a jeho druhové byli vývojem událostí náhle konfrontováni i s otázkou, která komunisty jako vládnoucí sílu zatěžovala dosud nejméně, ba kterou se nenaučili pocitovat ani chápat, či za ní nést dějinou odpovědnost. Měla to otázka československého státu, jeho svobodná existence, nezávislost a suverenity. Po letech je samozřejmě snadné tehdejší reakci předsednictva UVKSČ na varšavský dopis Leda co zvytknout ale přes její slabiny to byla odpověď s napřímenou páteří i s vědomím určitých limitů, daných jak nejednotností předsednictva UVKSČ, tak do krajnosti vybičovanou situací v důsledku vnějších tlaků, které posunuly vývoj událostí na práh vojenské intervence. To vše se odehrávalo v kulise nové obrovské vlny politické aktivity společnosti. Základním nábojem bylo odhodlání bránit nezávislost a suverenitu vlastního státu, jejichž ohrožení tolikrát již dějinami poučené obyvatelstvo Československa neomylně vycítilo. Následovalo vzedmutí obrovské vlny aktivního vstupu občanů do politiky, které dostalo po oznámení termínu setkání v Černé další impuls. Den před odletem delegace do Košic otiskly 26. července 1968 literární listy poselství občanů československým účastníkům schůzky pod ústředním heslem Socialismus, spojenectví, suverenita, svoboda. Autorem textu, jehož vydání bylo důvěrně dojednáno s Josefem Smrkovským, byl spisovatel Pavel Kohout. Poselství, publikované v tisku, rozhlasu i v televizi, podepsal během několika hodin neuvěřitelný jeden milion obyvatel země. Bylo to výrazem takové důvěry občanů v politické představitele, jaké se v předchozích dějinách země dostalo státní reprezentaci jen zcela ojediněle. Obrodný proces v naší zemi musí být doveden dokonce tak, jak to odpovídá zájmům naší společné vlasti a pokrokových sil na všech kontinentech, uvádělo se ve výzvě členům delegace. Autorita strany a pozice socialismu u nás jsou právě dnes nesrovnatelně silnější než kdykoliv v minulosti. Potřebujeme demokracii, klid a čas, abychom byli lepšími socialisty a důslednějšími spojenci než kdykoliv dřív. Myslíme na vás, myslete na nás. Píšete za nás osudovou stránku dějin Československa. Napište ji s rozvahou, ale především s odvahou. Ztratit tuto jedinečnou šanci by bylo naše neštěstí a vaše hanba. Věříme vám. Závěrečná výzva Jsme s vámi, buďte s námi se stala koncentrovaným výrazem obav i nadějí. Černá měla ukázat, zda Dubčekem vedená delegace je této důvěry hodna ale současně a možná především zdají tuto jedinečnou šanci dějiny vůbec poskytnou. Jen několik hodin poté, kdy 19. července schválil UVKSČ odpověď na varšavský dopis, telefonoval brežně v Dubčekovi. Hovořil jako kdyby se nic nestalo. Navrhoval jen bilaterální setkání, píše Dubček v pamětech a dodává, nestanovoval čas setkání, ale řekl, že by se mělo konat na Sovětském území tím Československá strana nesouhlasila. A tak v zápětí nastala licitace o místu konání schůzky, protože odmítnout ji jako takovou nešlo. Ve hře byly postupně Moskva a Praha, Kijev a Bratislava, nebo Lvov a Košice. Nakonec byl přijat Brežněvův návrh setkat se na hranicích mezi Slovenskem a Sovětským svazem. Čechoslováci přijeli večer 28. července běžným lůžkovým vlakem z Košic. Sověti dorazili druhý den dopoledne po jejich široko rozchodné trati svou vlastní vlakovou soupravou. Podle jednoho svědectví to prý byl těžký obrněný vlak. Každý večer po jednáních se však odsouvali těch několik set metrů zpět do Sovětského svazu pod ochranu tankových jednotek. Když ze svého vlaku členové sovětské delegace poprvé vystoupili, nekonala se žádná obětí a s výjimkou Brežněva a svobody ani žádné líbání. K vidění byla jen rozpačitá podání rukou. V příštích minutách postávaly na nástupišti skupinky členů obou delegací a na kolejích stály proti sobě dvě vlakové soupravy, které se staly po čtyři dny příbytkem pro 16 členů ruské delegace a na druhé straně pro 13 členů delegace československé. Když Dubček s Brežněvem po předběžném rozhovoru vyšli z jednoho z vagónů sovětského vlaku, zasedly obě delegace v sále kulturního domu železničářů, a v téměř hermeticky uzavřeném prostoru a za nejpřísnějšího utajení začala vlastní jednání. Sověti však nepřijeli do Černé, aby jim bylo něco vysvětlováno, ale chtěli otestovat postoje jednotlivých členů předsednictva UVKSČ. Jejich skutečným zájmem bylo zjistit sílu tzv. zdravého jádra a rozpoznat, kdo by je v určitých situacích proti Dubčekovi podpořil. To se jim však zpočátku nedařilo, protože první den se proměnil v sérii monologů. Brežněv s Kosiginem se zabetonovali na pozicích varšavského dopisu a Dubček s Černíkem a Smrkovským zase marně objasňovali, že dění v Československu charakter kontrarevoluce nemá. A tak v závěru jednání Brežněv odkryl sovětskou taktiku. Ať zítra mluví všichni. Pro členy sovětského politběra tento návrh nepředstavoval žádné riziko, neboť byli pověstní svou názorovou uniformitou. Za to doufali, že v československé reformní lodi tento postup obnaží řadu trhlin, které mohou vést až k jejímu potopení. Naléhavost, s jakou Kosygin nastal odpoledne požadavky sovětského vedení na revizi Varšavské smlouvy, na přiznání práva spojeného velení nebo přesněji sovětského velení rozmistovat vojska Varšavské smlouvy podle vlastního uvážení a bez souhlasu příslušné země, vyburcoval většinu předsednictva UVKSČ k svolání mimořádné schůze odehrála se v prostorách československého lůžkového vozu někdy kolem půlnoci 29. července a zachovaný záznam vypovídá, že si vedení jasně uvědomovalo, že Sověti chtějí získat legitimaci k rozmístění svých jednotek v západních oblastech republiky, když se jim to nepodařilo pomocí vojsk váhavě se odsunujících z našeho území po skončeném spojeneckém cvičení Šumava. Většinou předsednictva byl Kosiginů v požadavek zamítnut. Dokonce se k tomuto stanovisku připojil i prezident Svoboda, který se původně domníval, že podle varšavské smlouvy musíme dát souhlas k příchodu vojsk a který nechápal, v čem většina předsednictva nesouhlasí s Kosyginem. V průběhu dalšího jednání došlo k dohodě, aby se příštího rána sešel nejdříve Dubček s Brežněvem, případně aby jednala uší reprezentace obou stran se záměrem nalézt řešení. Autorem tohoto manévru, který vnesl korekturu do sovětské režie, byl Josef Špaček. Navrhl také složení čtveřice Dubček, Černík, Smrkovský a Svoboda, které mělo Alexandru Dubčekovi umožnit, aby z rozhodující jednání vyšachoval Biljakovo a Kolderovo křídlo. Překvapivá nominace Svobody pak vycházela z předpokladu, že při jeho účasti bude sovětská strana s touto iniciativou souhlasit. Návrh odešel ráno do sovětského vagónu přednést samotný Dubček. Uspěl, a tak potom půl druhé hodiny obě čtyřky, tu sovětskou vytvořil Brežněv, Kosygin, Podgorný a Suslov, kabinetně jednali, zatímco ostatní jen tak brouzdali po nástupišti a kolejišti. Ze zápisu těchto debat víme, že se českoslovenští představitelé nekompromisně postavili proti případnému rozmístění sovětských vojsk na západní hranici a nesouhlasili ani se sovětským návrhem na okamžité svolání společné porady šesti stran vyslovili se proti roztržce a prohledání východiska z nastalé situace ve dvoustranných jednáních a teprve poté, aby jednali představitelé komunistických stran evropských socialistických zemí, ale včetně Jugoslávie a Rumunska. Brežně a jeho společníci reagovali tak, že se poradí a dají návrh komuniké s východiskem. Současně si zřejmě uvědomovali, že při jednání v takovém složení své záměry neprosadí. Proto se dále pokračovalo v plénu, vedení druhého dne jednání nabídl Brežně v Dubčekovi. Když odmítl, ujel se předsednictví Kosigin a obratně vyzval k vystoupení zdravé síly v KSČ, čímž pokračovalo testování československé delegace. V duchu Brežněvovy výzvy, ať mluví všichni, se dozvěděli ledacos o postojích Piliaka, Riga, Pilera, Barbírka a získali představu o vyhlídkách proti Dubčekovského křídla, byť nebyla právě uspokojivá a očekávaná. V závěru druhého dne jednání sovětské vedení pochopilo, že protistranu o správnosti závěru varšavského dopisu nepřesvědčí a tím méně ji přiměje k jejich přijetí. Stejně tak se ukazovalo, že československé vedení nepřesvědčí o své pravdě sověty. Ti chtěli navázat 31. července jednáním v plénu, předsednictvo UVKSČ se ale na dopoledním zasedání usneslo, že bude účelnější pokračovat ve čtyřkách. Ačkoliv se o obsahu těchto jednání nezachovaly žádné přímé doklady, z jiných dokumentů, například z následných schůzí předsednictva UVKSČ, lze vydedukovat, že spor se zadrhl kolem otázky sověty prosazované schůzky šestky. Chtěli do Černé přizvat Ulbrichta, Gomulku a Spol a vzít československou delegaci do kleští pětky. Z nichž neúčastí ve Varšavě unikla. Československá strana ovšem trvala na postoji, že dvoustraná jednání v Černé mají jako dvoustraná hledat východiska a nacházet pozitivní řešení. Zdálo se, že veškerá vagónová jednání uvízla na mrtvém bodě a skončí bez výsledku. A právě v této kritické chvíli se v uchýl k jisté fintě. S odůvodněním, že je nemocen, pozval do svého vozu Dubčeka k jednání mezi čtyřma očima. Našel jsem ho v posteli v tmavém pyžamu, ale hned mi bylo jasné, že nemoc simuluje. Čteme v Dubčekových pamětech. Stěžoval si na únavu a bolesti hlavy, ale po chvíli nechal předstírání a přešel k věci. Chtěl, abychom uspořádali schůzku s ostatními státy Varšavské smlouvy. Na takové schůzce se nakonec dohodli a ta se pak uskutečnila 3. srpna 1968 v Bratislavě. Přičemž si ovšem Dubček v Brežněvově kupé vymínil, že takové jednání i přijatý dokument se nebudou vracet k varšavskému dopisu. Žádná jiná dohoda se v Černé na Tysu neuzavřela ani nepodepsala, dodává k tomu v pamětech. V názoru na naší vnitřní situaci panovala nadále neschoda. To musím velmi důrazně připomenout kvůli Brežněvovým pozdějším ležím. Historikové mají k dispozici důkaz z pramenů americké spravodajské služby, že sovětské politbyro se v průběhu jednání v Černé hlasování v poměru 5 čtyřem 4 vyslovilo proto, aby byly vyčerpány všechny možnosti politického řešení sporu a vojenský zásah byl zatím odložen. To koresponduje s poznámkou, kterou při jednání předsednictva UVKSČ 30. července 1968 dopoledne učinil Dubček na adresu Sovětů, kteří se prý musí poradit, protože měli rozběhnuté velké věci. Jaké? Je? Můžeme jen předpokládat, že se jednalo o vrcholící přípravy na intervenci vojsk. Z dokumentů víme, že stupeň připravenosti akce Dunaj byl k 29. červenci 1968 na úrovni pohotovosti k útoku. Čekalo se jen na politické rozhodnutí. Přitom ovšem nemohl Brežněv odjíždět z černé jen tak s prázdnýma rukama. Svůj pyžamový kompromis musel představit jako úspěch, zaručující, že v Československu dojde k politickému obratu. Není zatím čím doložit obsah dopolední schůzky mezi jím a Dubčekem ze závěrečného dne jednání v Černé. Ale podle řady indicí se jejich rozhovor soustředil na čtyři Brežněvovi požadavky. Že KSČ ovládne média, zakáže KAN a K231, nepřipustí obnovu sociální demokracie a provede kádrové změny. Spornou otázkou dodnes zůstává, s jakou mírou závaznosti se k těmto požadavkům Dubček vyjádřil, nebo spíše, jak tuto závaznost pochopila a přijala sovětská strana. Než brežně nasedl v černé do vlaku rozloučil se slovy: Dali jste nám slib a my věříme, že budete bojovat. Chceme prohlásit, že jsme ochotni poskytnout vám v tomto případě neomezenou pomoc. Budli náš plán zmařen, svolat novou poradu bude těžké. Pak vám přijdeme na pomoc. Jinak řečeno, když nesplníte tyto požadavky, vojska se dají na pochod. Kdo přitom mohl vědět, že Brežněv si z Černé odvážel v kapse už i první pozvání? Zatím od Antonína Kapka.